Je sobota 2. října 2021. V areálu dobrovolných hasičů Pěnčín Huť se připravuje slavnostní akce. Místní dobrovolní hasiči si pořídili z brusu novou špičkovou autocisternu. Akce se účastnili i zástupci spřátelených sborů. Jejich naleštěné zásahové vozy od rána drželi čestnou stráž před hasičskou zbrojnicí. Slavnostní odpoledne začalo nástupem oficiálních hostů a slavnostních praporů hasičského záchranného sboru Libereckého kraje. Slavnostní prapory hasičského záchranného sboru Libereckého kraje, dále slavnostní prapor sboru dobrovolných hasičů obce Maršovice, sbor dobrovolných hasičů Jistebsko a sbor dobrovolných hasičů Huť. Hasiči z Mladějova na Moravě přijeli s vozem Lias Karosa L101, který od místních hasičů odkoupili. Vozidlo opustilo garáž místní jednotky sboru dobrovolných hasičů zhruba před 7 týdny. A dnes již slouží právě zmiňovaným hasičům v Mladějově. Moderátor Jiří Havlišta provedl návštěvníky historii místního hasičského sboru Pěnčín Huť. Přivítat nový hasičský vůz přijeli cisterny od spřátelených sborů, které byly postaveny také na základě podvozku od firmy Volvo. Jedním z účastníků měla být i jednotka z Koryčan. Bohužel díky nešťastné události při zásahu u unikajícího plynu v jejich obci se zástupci jednotky nemohli dostavit. Proto byla na jejich počest pětně držena minuta ticha. Pak už nastala očekávaná slavnostní chvíle a přítomným divákům a hostům se přijala představit nová cisterna na nejnovějším podvozku Volvo FMX. Zástupce firmy Volvo Truck Česká republika Jan Šikl a zástupce firmy Kobit THZ Tomáš Havlík, která má na svědomí nástavbu a úpravy vozu, předali klíčky od vozu starostovi obce Pěnčín Ivanu Matějčkovi a ten je následně předal veliteli hasičů Luboši Kunderovi. Klíčky od vozidla byly předány z rukou starosty obce do rukou veliteli jednotky sboru dobrovolných hasičů Pěnčín Huť a v současné době již nebude nic bránit tomu, aby vozidlo mohlo být plně využíváno členy jednotky požární ochrany, která právě nastoupila před vozidlo. Na řadu přišel vojenský kaplan, kapitán Petr Šabach, aby požehnal nové technice. Polož si mé srdce jako pečeť na své rámě. Vždyť silná jako smrt je láska, neúprosná jako hrob žárlivost lásky. Žár její, žár ohně, plamen Hospodinův. Lásku neuhasí ani velké vody a řeky ji nezaplaví. Kdyby za lásku chtěl někdo dávat všechno jmění svého domu, sklidil by jen pohrdání. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Dobrý Bože, já ti děkuji za tuto chvíli, za to, že nás shromažďuješ k různým příležitostem i k příležitosti nového auta, které má sloužit v tu chvíli, když potřebujeme pomoc. Prosíme tě, aby se toto auto vždycky objevilo tam, kde je třeba pomáhat, kde je třeba pečovat, chránit, kde je potřeba něco uhasit. Prosím tě také, aby si v nás vzbuzoval lásku, slušnost, takt, péči jeden o druhého a aby si mezi námi pěstoval dobré sousedské i rodinné vztahy. O to tě prosím na přímluvu svatého Floriána a skrze Krista našeho Pána. Amen. Blahopřání dalších hostů přerušilo přistání policejního vrtulníku.
Slavnostní akce využil velitel hasičů Luboš Kundera, aby po letech předal funkci mladšímu nástupci. Obci a jmenovitě panu starostovi, který teďka má velkou, nebo máme v něm velkou podporu, tak děkuju za tohleto krásné auto. Je to auto, které jsme udělali podle našich představ. My jsme se snažili dát to nejlepší, teďka co současná hasičská technika umožňuje. Já věřím, že se nám to podařilo. No a co se týče mě a mé osoby, jak řekl jeden už major ve službě, ale je tady určitě někde přítomen, přátelé, bylo to krásný, bylo to dlouhý, ale stačilo. Takže, vážený pane starosto, dovolte mi, abych vám předal moji žádost o uvolnění z funkce velitele jednotky. Jak už jsem jednou tady řekl, i když to funguje, nic není porouchané, tak vždycky je potřeba obměna. A já si myslím, že je to v pořádku, když ta obměna přijde ve správnou dobu a ve správný čas, než je všechno špatně. Takže, pane Kundero, děkuji vám za 39 let velitelování jednotky v Huti a doufám, že váš nástupce bude pokračovat ve vašem duchu, bude se starat o jednotku a o její rozvoj. Samozřejmě o vás nechceme úplně přijít, tak než dojde ke jmenování nového velitele jednotky, tak samozřejmě já už jsem to tak trochu čekal, takže jsme se už s budoucím velitelem jednotky dohodli na tom, že vás jmenuji zástupcem velitele jednotky Pěnčín Huť. Ale každý období mělo něco, když já jsem začínal, tak vlastně jsem to přebíral tu hasičárnu, tam byla jedna stará PS8, 12 konopných hadic, z toho 3 byly děravý, polorozpadlý materiál, no a jenže jsme do toho šli jsme do toho dneska s klukama, který už tady bohužel nejsou, a pak přišli mladí. Jsem rád, že jsem se nechal zvykat, protože spousta lidí mě říkalo, proč to děláš, stejně to po tobě nikdo nevezme. Dneska jsem tady tu funkci mohl předat a jsem za to rád, že ta generace nastupující má zase nějaký vize, má jiný vize, a já doufám, že to zase poponesou dál nebo postečej. To, co jako nemůžu říct, jestli byl nějaký nejdojemnější nebo největší zážitek, samozřejmě úspěchy na mistrovství republiky ve 2003-2005, tým ženských, titul mistra republiky po žádném útoku, titul vicemistra republiky po žádném sportu v celkovém hodnocení. Tady ta hasičárna, to bylo hodně emoční. Prapor, když jsme si byli pro prapor, tak jako k tomuhle baráku musel být prapor, to byla další věc, která asi se nezapomene. No, nakonec tady to budování tohohle toho stánku, tohohle toho areálu. Těch zážitků je strašně moc. Já jsem kdysi řekl, že hasičina je strašně nenasytná milenka, která strašně moc bere a strašně moc chce, a když jí dáš úplně všechno, tak ti sem tam někdy něco vrátí, a mě ta hasičina začala vracet strašně moc, a to se nedá asi slovama vypovědět. A Luboši, já prosím tě, ještě musím ti položit jednu otázku. Vím, že dnes proběhlo to, že jsi udělal takový krok, že jsi našel úspěšného nového velitele družstva, kluka, který ho dobře znáš, který to povede tím správným směrem. A jaká je ta tvoje vize? Budeš stále ten, který mu budeš po tajemničku radit, anebo Honzik bude mít tu volnou ruku a jsi rád, že jsi mohl předat tu svoji funkci? Tak jako určitě jsem rád, že jsem to předal a mohl jsem to předat, a že jsem to měl komu předat. Samozřejmě on bude mít svoji vizi, já mu budu, a ty mě znáš, že jsem, že jak já mu budu říkat svůj názor, je na něm, jestli si ho vezme k srdci, nebo jestli ho přijme, nebo jestli s ním bude souhlasit, nebo jestli s ním nebude souhlasit, v každém případě nechci odcházet, nebo ani neodcházím,
a nejsem nějaký zhrzený a teďka to hodí všechno, samozřejmě, když budou chtít potřebovat kluci pomoc, poradit, protože ty zkušenosti jsou nepřenesitelné, ty se musí předávat postupně, to nejde předat jedním papírem, takže jim budu k dispozici a pokud budou mít zájem, tak jim budu radit a budu jim pomáhat. Teď mi dovolte jmenovat nového velitele jednotky Pěnčín Huč, kterým se stane Jan Krupka. Honzo, poprosím tě, pojď k nám. Jaký jsou tvé další vize, co bys tady chtěl dělat a co možná budeš hodnotit jako nejtěžší úkol pro tebe? Pojďme si o tom chvilku popovídat. No tak nejtěžší úkol asi žádnej úplně není, ale ono totiž přebírat něco po Lubošoj je hrozně těžký. Nejsem si úplně jistý, jestli jakoby další lidi by to vůbec chtěli, nebo ne to, ale Luboš mě dal to, co umím, tak umím od Luboše a dá se říct, že vlastně v tom duchu, co to dělá Luboš, vidíte všichni sami, že to vlastně šlo jenom a furt nahoru, když on byl velitelem. A já bych strašně rád to tak v jeho samým duchu a změny a ty kluci, kteří tady jsou, to vždycky z toho vyplynulo. Nikdy se nedělalo nic, že by se to asi dělalo úplně jakoby na vizi. Ano, jako je nový auto, vybavení, materiál, takový to jo, ale tohle všechno prostě asi dá čas. Honzo, já se musím samozřejmě ještě vrátit ke krásnému Volvu. Možná zkusně jako lajkovi říct, co tě na tom autě asi baví úplně nejvíc, co to má za výhody, protože dneska jsme slyšeli spousta věcí, ale tvůj osobní pocit z toho nového auta? No tak osobní pocit je, to je něco suprovýho. Samozřejmě oproti Liasce je to krok, dejme tomu ne výrobově, ale užíváním dalších od nás 20 let nahoru minimálně. A co je úplně super tady k nám do těch kopců, je prostě ten silný 500-kový motor a to auto dává komfort řidiči, dává komfort těm klukům, má další zázemí, co se týká třeba nějaký hygieny a mycího vybavení a prostě tyhle ty věci už jsou nenahraditelné a oproti ty Liasce je to strašný krok dopředu. Pak už začal volný program. Návštěvníci si mohli do sytosti prohlédnout vystavenou hasičskou techniku, včetně nového vozu CAS na zmodernizovaném podvozku Volvo FMX 500, který byl v tom okamžiku první a jediný v České republice. Vozidlo s nástavbou vyprojektovanou podle požadavků hasičů z Hutě dodala firma Kobit THZ. Vůz je osazen řadovým přeplňovaným šestiválcem D13C o výkonu 343 kW, a maximálním kroutícím momentem 2500 Nm. Nástavba je vybavena nádrží na 4000 litrů vody a 240 litrů pěnidla. CAS je vybavena datovou sběrnicí pro řízení provozu účelové nástavby. Jaká byla cesta k autu, jak to bylo vůbec složitý, jakouhle superkáru dostat do Hutě? Tak ta cesta určitě nebyla jednoduchá, už několik let jsme se snažili získat dotaci na novou cisternovou automobilovou stříkačku. Na potřetí se nám to povedlo a vlastně získáním dotace teprve celá ta práce začala. Museli jsme vymyslet, jak to auto bude vypadat, co bude splňovat, tak aby vyhovoval našim hasičům. A vlastně výsledek minimální roční práce je vidět tady za námi. Máme z Volva nejlepšího lídra na trhu? Je to nejlepší vozidlo v České republice? Je otázkou, jestli je Volvo nejlepší. My doufáme, že ano, proto jsme taky o to usilovali a teď ho máme vlastně ve výjezdu. Velkému zájmu nejenom dětí se samozřejmě těšil i policejní vrtulník Bell. Po čase na prohlídku
přišla řada na ukázku jedné z jeho prací, a to na hasební zásah pomocí bambivaku. Vrtulník vzlétl a několikrát předvedl plnění vaku a jeho vypuštění. Kromě toho měli návštěvníci možnost zhlédnout drezuru policejních koní, cvičených pro službu v ulicích měst, potlačování nepokojů a podobně. Koně proto musí být odolní vůči hluku a zachovat klid i při střelbě. Diváci se mohli poučit i při ukázce první pomoci. Tak, nejdříve musíte toho člověka oslovit, musíte zjistit, jestli je jenom takto dýchání, je pro nás hrozně těžký si zjistit, pro toho, teda na břiše, pardon, děkuju, tak se musíte nejdřív otočit na záda. Tady jste viděli, jak to krásně bravurně Honza proved, pomáhne nebo je po etatickým základu v opilosti. Večer, až budete uvádět sami sebe do... Honza provádí masáž srdce, viděli jste, že si ho krásně svlíknul a teď už si Honza připravuje defibrilátor, má ho sice položený na stehnech toho pacienta, ale to nevadí. Tím, že nemá nohy, tak se mu to blbě ukazuje. Krásný střídání. Tady vidíte, že... Pro všechny přítomné bylo připraveno bohaté občerstvení, aby vydrželi až do podvečera, kdy byly připraveny koncerty kapel Roxette Tribute a Kabát Revival. Yeah! Let's go divide! So prepare to stop!
slavnostní tečkou za celým dnem byl úžasný ohňostroj.